Hezký den s lidovou písničkou, milí posluchači. U dnešního i folklorního zpěvníku vás zdraví Magdalena Můčková. Obsah našeho mini podcastu, tedy komentovaná lidová písnička, bude dnes naplněn jen z poloviny, ale pěkně po pořádku. Verbuňk Prečo nebo Na co jste ňa zverbovali v nedělu patří mezi oblíbené a hojně hrávané, možná také díky jeho nejvýraznějšímu nositeli, verbíři Eriku Feldváblovi, několikanásobnému vítězi finále verbířské soutěže v rámci festivalu ve Strážnici. Málo kdo ale ví, že současně rozšířená a běžně zpívaná varianta je dílem poloautorským. To jednou před mnoha lety ve Veselí nad Moravou muzikant, zpěvák, písňový sběratel i skladatel a vůbec folklorní hybatel Jaroslav Smutný chystal na verbířskou soutěž jednoho nejmenovaného místního verbíře. S velkým rozsahem, kdy se v druhé části písně dostává zpěvák až do duodecimy, si Jarda Smutný poradil s invencí sobě vlastní a nápěv upravil do výsledného a pro zpěváka přijatelného rozsahu nony. Původní nápěv se mi nepodařilo najít ani v notaci, ani v nahrávce. Nabízím vám tedy verzi autorsky upravenou, posmutnělou, kterou s doprovodem hudců z Kyjova příznačně zpívá syn Jaroslava Smutného Aleš. Pro zájemce ke srovnání nabízím notační zápis obou verzí. Tak hezký poslech. Proč jste to nenechali na středu? A já budu mrcha voják, je to tak. Já si chodím po dědině, jak ten vták. A já budu mrcha voják, je to tak. Já si chodím po dědině, jak ten vták. Zverbovaný v nedělu, a proč jste to nenechali na středu? A já musím za tatíčkem co týden a za svoju galánečku každý den. A já musím za tatíčkem co týden a za svoju galánečku každý den. Verbuňk Na co jste ňa zverbovali v nedělu, notačně polepšený Jaroslavem Smutným, zaspíval jeho syn Aleš Smutný, doprovázeli hudci z Kyjova. Nahrávka je z roku 2004 a najdete ji na hudebním nosiči hudců z Kyjova nazvaném Proč kalino nerozkvétáš. Notový zápis obou verzí dnešního verbuňku, stejně jako všechny předchozí epizody našeho i folklorního zpěvníku, najdete na www.ifolklor.cz. Pokud vás náš mini podcast zaujal, můžete jej ve své oblíbené aplikaci odebírat pravidelně. Nový díl vychází každé úterý. Budeme také rádi za vaši finanční podporu.
Pěkné dny vinšuje a naslyšenou příště se těší Magdalena Můčková.